Kde to je, baba? Na, tu máš. O, jak ji zneškodnit? Výborně, Lízo. A co já? Hráli v českém znění Vlastimil Zavřel, Jiří Lábus, Martin Dejdar, Helena Štáchová a další. Připravili překlad a dialogy Alena Fischerová, dramaturg Lenka Lukešová, mistr zvuku Josef Kušnír, asistentka režie Hana Somolová, vedoucí produkce Markéta Vyšínová, vedoucí dramaturg Alena Poledňáková, šéf-producent Vladimír Tišnovský, režie českého znění Zdeněk Štěpán. Vyrobila Česká televize 2008.